Vytvořme společně vaše nové proficentrum. Zatočte se složenkami a dosáhněte svůj vlastní život bez hranic. Čtěte nyní tuto exkluzivní zprávu o tom, jak se každý měsíc budete těšit na příchozí složenky a účty k zaplacení, mít méně stresu a více klidu díky novému příjmovému proficentu, které společně krok za krokem vytvoříme, a to už v následujících 30 dnech. Zažili jste někdy ten mizerný pocit, kdy se blížil konec měsíce, téměř všechny peníze jste vydali za složenky a účty a do následující výplaty bylo ještě příliš daleko? V této zprávě se dozvíte přesný postup, jak tento nepříjemný zážitek můžete ze svého života jednou provždy zcela vyloučit. Když budete pozorně číst, stane se tak v následujících 30 dnech. Čtěte tedy dále tyto důležité informace. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přeji vám krásný den.